Čau lidi, já vás zdravím. Dneska je úterý, už je tedy odpoledne, já jdu z práce. A myslela jsem, že začnu natáčet už někdy ráno, ale bohužel jsme dneska zaspali, ale fakt dost zaspali. Měli jsme tak 10 minut na to, aby jsme to všechno stihli a děti jeli do školy. Jako docela masakr. No nic, já už jdu domů, děti už jsou taky doma, Kovina se byla asi ostříhat. A já se jdu podívat na naši koulinu, protože včera večer ještě kulhala, takže jsem se rozhodla, že ji vezmu k veterináři. Uvidím, co nám řekne, snad to nemá zlomený, no. Včera jsem jí byla koupit ještě kšíry, protože ty, co měla, tak si Sofie vzala na hraní a zničila je. Tahle je na plyšákách, takže jsem koupila nový. No, tak já jedu a podívám se, jak je na tom. Tak já jsem dorazila domů. Já jsem máma je kořenovým vězněm. No, a Kovina je ve stříhaně, ukaž se nám. Ty jo, tady máš nějaký ty. Počkej, otevř hlavu. Dobrý. Tak jste to stihli se ostříhat? Jo. Jo. No, už no. Zase vypadáš jako... A já se koukala na Belu pod kořenem. Tady vidím velký špatný. Máš to hezký. Jsi měl už dlouhý vlasy, viď? Nevíš, kde je koulina? Neviděl jsi? Je doma? Nevím. S tím potřebuje k tomu veterináři. Sofie říká, když nemáme koš, tak ti to máme dávat do takových těch kulatých kytek. A co? Bordel. Ale my máme koš. Třeba bombony. Obaly. A, jo, tak já se jdu podívat, jestli najdu tu koulinu. A jedna tam máš. Uvidíme. A doufám, že jsi mi něco koupila. Já jsem nebyla nakupat, jsem byla v práci. A co tu máš tam za tady? Ale to mám světýlka. No. Tak já se jdu po ní teda mrknout. Síca. Já jsem se Sofie teď v pracovně, viď? Sofie má zástěru, ona totiž si hraje v pokojičku, že jo? Ne, já jsem táta se mnou byl si hrál na restauraci. Na restauraci. Lidi, ahle, to je... No. Dva tisíce máš. Jo, to něco kupovalo, jo, u tebe. Já to si... No, my jsme tady s Kubou teď udělali vánoční intro, už to máme připravený, takže v pátek už můžeme začít natáčet. No a jinak koulinu jsem nenašla. Sofie, koulina je furt někde venku. Jako kdyby to tušila, že jsem s ní chtěla jít k veterináři, takže ji nemůžu najít. No, takže dneska se asi nikam nejede. Uvidíme, jestli ještě přijde. To se na ně už přijde. Já chci vůbec nevím, kde je. No, jdeme k veterináři. Sofie, ale tak ona nikde není. Ona je další otevřená. Jo, ale já ji nemůžu najít. Tak děj, koule. No, takže já vypnu počítač. Dobrá, že koule nebude mít zavázanou. A pojď si hrát, ne? Jo. Nebo kouna nebude mít vozíček nebo pelin půjde. Jo. A já jdu něco uklidit, jo? Jo. Tady někdo zpívá. Ty zpíváš, jo? Co koukáš? Jo, máš tady zase bordo, no. Bohužel, Sofie. A co si sem nosíš pod jídlo? Zase housku. Tady máš z bramburky. Sofie. Tady mám tady. Jo, ještě ke všemu. Ještě děláš větší bordel. Jsem tady jako ve skládce. Hele, Sofie, dneska už nebyl sníh, viď, protože pršelo. No, ale však to tam vypadá teď. Sofie, venku už zase sněží. Koukněte, lidi, koukněte, tátu. Jo. Lidi, počkej, otoč ten to, mami, otoč to. Vypadá to tam krásně. Otoč to. A já to vidím, Sofie, no. Neskačí na mě, Sofie. No, takže už máme zase sníh. A ono zítra bude mrznout, tak to třeba vydrží. Staneš na zadek. Ale by se najíst, jo. Já se jdu podívat ještě na tu koulinu, jestli ji nikde nenajdu. A já chci jít už k tomu veterináři s koulinou. Bohužel. Tak hurá, koulina se našla. A taky i už nekulhá. Už... No. Já si myslím, že ona to tušila, že chceme jít k veterináři. A normálně teď přišla domů
A úplně dobře chodí. Takže 3 dny bolela packa, že na ní vůbec nešlápla. My jsme si mysleli, že ji má zlomenou. Jo, a ona se asi došla sama k veterináři. Takže ona to, viď. Normálně běhá. To si z nás dělá srandu. Ale Sofí, my jsme rádi, že v pořádku, viď. Jo, Sofí. Hezký. Sofí se tady kouká na pohádku v pokojičku a prohlíží si můj Avon. No, já se musím za chvilku prohlídnout, protože si budu zase něco objednávat. Tak se podívám, co tam mají novýho. Sofí. No a Sofí si hraje s přepravkou. Mám tam koulinu v přepravce. No, si hraje. Protože já jsem včera připravila teda kočičí přepravku, že pojedeme k tomu veterináři. A říkám, no tak až přijdu z práce, takže pojedem. Ježiš, Sofí, co zase děláš? Že mi to zničíš. Ten Avon. To znamená ještě objednat něco. Koukala jsem, že tam mají hodně věcí. No. Takže jsem to připravila, říkám, až přijdu z práce. Takže vyrazíme. Říkám, ježiš, ona určitě půjde na operaci nebo něco, to má určitě zlomený tu packu. No dobrý, no, ráno šla ven, prý kolem 5. Já jsem měla na 5 budíka, jako vždy. Ale jsem ho zamáčkla a spala jsem dál. A zbudila jsem se až někdy ve 7:45. A my před 7 už vyjíždíme. Takže masakr. Lítala jsem jak fretka, všechny ho nem zbudit. Kuba mi pomohl. Rychle mi odvez děti do školy. Sofie, nech toho. Rychle mi odvez děti do školy, protože tam jsem to nestíhala. No, ale jo, přijela jsem sice díl do práce, ale dalo se to. No, a kulina je zdravá, takže jsem ráda, jsme to nakonec nemuseli. Takže Sofie, ta si tady teď hraje s tou přepravkou. Co máme? Na kulinu. A má tam kočku. Má tam kočku, no. Tam je koule. Ježiš, to nesedej, prosím, mě to praskne. Jo, a včera jsem vlastně byla s Péťou na kafi. V kavárně. Měla jsem úplně výborný kafe. Měla jsem Bailey's latte. Sofí. Ježiš, to bylo výborný. No a šla jsem kouleně koupit. Pusto, Sofí. Vodítka. No, kšíry s vodítkem. Aby mě neutekla na té veterině. Takže už se může zase vzít? No nevezmeš. Takže si jako zbytečně. No. Papi, no, takže jo. Tak my si tady budeme se Sofí hrát chvíli. No? Sofí, já bych si přála jedno kafe. Udělat. Jo? A výborný. Jaký piju latte, jo? No jo. A pořádně. S našláhaným mlíkem. Je, to vypadá dobře. Ukáž. Děkuji. A ještě bych si dala k tomu něco dobrýho. K zakousnutí. Něco mi to ale tady připrav. Ten kuchařko. To jsem zvědavá, co mi připravíš. Ukáž. Teda. No to se mám. Děkuji, paní. Mám to zadarmo. Máte. Děkuju. Tak já jsem tady nahoře v koupelně, napouštím dětem vanu, se půjdu vykoupat. No a doufám, že zítra už konečně nezaspím. Já jsem ještě chtěla říct, chtěla jsem vám doporučit jeden dobrý tip na třeba vánoční dárek. Dneska jsem to objednávala s jednou kolegyní v práci, ona to má pro svoji vnučku. A je to z webových stránek
modryslon.cz, já vám sem hodím někde odkaz. A to jsou takové knížky, mně se to strašně moc líbilo, já vůbec to neznám. A tam si vyberete věk toho dítěte, tam vám dají na výběr nějaký téma, ty knížky, třeba něco o koních, nebo dinosaurech, nebo ze zoo, nebo prostě různý. A tam si napíšete jméno toho dítěte, odkud je, a tak, a ještě třeba nějakého kamaráda. A vlastně v té knížce on je napsaný, a je to vlastně jako o něm, ten příběh, nebo jako on je v tom příběhu, v té knížce. Je to hrozně hezký, jsou to nějaké asi přes 400, nějakých, ještě dopravu asi 550 to stálo, ale vypadá to strašně hezky, tak se třeba mrkněte a uvidíte. A takhle třeba pro nějaké děti, kteří už i třeba čtou, chodí do školy, tak si myslím, že to je dobrý tip. Mně se to teda hrozně líbilo. No a jinak, děti se budou za chvilku vykoupat. No a my už se teda budeme loučit. Já jsem teda myslela, že už nebudu natáčet žádný video. My jsme docela natáčeli teď hodně o víkendu a že vlastně už se blíží ty vlogmasy, tak už budou jenom vlogmasy. Ale nakonec jsem teda řekla, že natočím ještě dneska takový kratší, myslím si, že je kratší. A pak už teda budou vlogmasy. Máme teda natočený to intro vánoční. Jsem z něj nadšená, hrozně se mi líbí. Bona, ty jsi ještě neviděla, viď? Ne. Neviděla, Sofie ho viděla. No, takže vlastně v pátek natáčíme první díl, tak už ho uvidíte. Ty díly budou vycházet až druhý den. Nevyjde to ještě toho jako ten den večer, protože to bych nestíhala. Já to budu stříhat až někdy po nocích. Dám to pak vždycky nahrát a takže to bude až někdy k ránu. Takže vždycky prvního, co natočím, tak vyjde druhýho a takhle postupně. No a Kubino, to by to sluší, jak seš ostříhaný. Jo, zase budeš mít nějakou dopověď. My už se jdeme dneska loučit, že? Jo. A já si to dneska něco užil, ale jenom užil. Vůbec ti nerozumím teda. Že jsem si to dneska užil. Užil. No a venku je zase sníh. Takže uvidíme, jak vydrží dlouho. Jinak my už se teda loučíme a uvidíme se u prvního vlogmasu. Já jsem si koupila další světilka, tak už za chvilku budeme svítit. Tak se všichni mějte a brzo si užívejte tu vánoční pohodu. Mějte se všichni. Ahoj!